může za to ona. To ona je zabila. Vrhla na nás kletbu, která nás všechny zničí. Violet? Proč jsem přišel? Já jsem nikomu nic neudělala. Všichni jsou jak posedlí. Proč to dělají? Violet. Jsou tak slepí. Co pak to nikdo nevidí? Co pak to nikdo... Já ti věřím. Hledají tě, schovej se. Nata, neviděl jsi to někde Violet? Kluce jí nařídil přivést. Proč? Co se stalo? Někdo zavraždil Eklipsovu rodinu. Myslíme si, že to byla ona. Neviděl jsem jí, ale ona to nebyla. Neplet se do věcí, o kterých nic neví. Hlupáci. Vůbec neví, co dělají. Violet, nedělej to, zabijí tě. Musím jim pomoci.
Castellaj. Možná, že tam je vyslechnu. Je to daleko. Lobo, ty zůstaň tady. Já tě vyléčím. Tady už bezpečno. Odvedu tě jinak.